Počkej, to si musíme promyslet. Tak jděte za roh. Pojď, jdeme za roh. To je nějaký dobrý slovo. Mate? Já tam slyším furt počkej, jo. Tak počkej, ty mi vám řekneme naše slovo? Dobré? Máma taky Takže se ptejte nás. Ale vy se nebudete smát. my jsme slyšeli, že to je vtipné. Takže jsme slyšeli jenom a pak počkej. Jo, to už nebude srát. Takže co to je Freiter? No. Za A je to. Za A je to starý název pro hoblík. Za B je to závěs, název pro A za C závěs. je to ženská část přirození poštěvák. Závěs. Ne? A hoblík? Ne. Je to plzeňské? Jo. Plzni se To říká. jsme v prdeli. V Plzni. Jo, vlastně. To bych to řekl. To jsme nevěděli, vy. Ne, už to nepřijde vtipné. Ještě jednou to zkuste. My jsme se smáli, jsme to vymýšleli a říkáme. Řekni. To nepřijde vtipné. My jsme se chtěli zeptat. Tak to jo. Co to je? Tak to nevím. Brambora. Možnosti. Možnosti, no honem. Za A omeleta, za B vložka a za C bramborová placka. Ani jedno. Bram. To byl černý humor. Máme bod! Já nemůžu. Kamo, to nás flakuje rybala. Ani jedno. Hej, já jsem se... Co to je? No takový obyčej. On se to vysí. Hej, já jsem Regulérní. bramborová polívka, tak nás odebe. Tak to nedají. Vy mi nerozumíte? To mám možnost. A je to. Omeleta. Ty jsi psychotypek. Etiketako. Kamo, etiketako. Kamo. Ale to jsme dobří, jsme to vypili. Jsme to ještě nevypili. No. Já myslím, že ne. Co ty na to? Vylilo se? Ale tam je zbraň. Ty vole, tam... Zbraň tam je? Ne, jakože až to vypijem, tak to bude konec. Jo, Vašeku. Konec světa, až vypijete Takový bás. Až to vypijeme, bude konec. Realista. Ne, ale my jsme vypili. Máš dneska celkově optimistický názory. Spali jsme, pobavili se, postali Já jsem jediný realista, vole. No, ty jsi... Všichni optimisti. na celém světě, víš. To máš těžký. To máš. Vypijem 7 takého jabka a litr rumu a budem v pohodě. Jo. A kdo to vymyslel? Oni. To není normální, ale Proč? to je nerealistické. Proč? Nebo se zblíjem všichni, vole. Ale tak... Budí humorista trošku. Můžu natáčet. Mám to pošli na maila. A už slyšíš jenom zvuk. A bylo to, kdo to je? Za A. Myšou, za B. Patryška, za B. Za C. Bár, za D. Rudánek. Za B, za C. Dohromady multiplayer. Buonissimo. Kooperativní. Kva
pozor, co to blíží. Povídá kamera úplně. Ať vám zahrajem na tu vaši Jak notu. to na teku přeruší policajti? Tu tam přerušíš bráci. Tak já se napiju. Tak hrej. Připrav se. To jsou ekonomické pojmy tady. Jak to? Napadaj test. Co je marginal cost? Ale já chci říct, kdo zde staví. Ale řekni to rychle, ne kdo, kde staví. Řekni, kdo zde staví. Kdo, Třikrát zase. kde, Ne. Ne kde, ale zde. kdo, zde. No.